Ne, to nemá ani smysl, kámo. Čus, já jsem Šfrik a dneska je Šfriku se z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme úplně totálně něco zase novýho originálního. Dneska totiž budeme hrát parkour, který se tak nějak trošku bude docela dost hejbat. Vítejte u Moving Parkour mapy a věřte mi, dneska budou hodně velký rage. Už jen z toho důvodu, že v podstatě, jestli znáte mě, já jako největší, nejlepší parkourista na světě, že jo, přece jenom. Samotnej tady mě tady jako na to učil, že jo. Takže dneska se prostě o to vrhneme, já jsem to strašně zvědavý, jak to bude vypadat, jak se to prostě bude sakra všechno hejbat a podobně. Měl by to vždycky všechny ty bloky jít proti nám, takže to bude hodně, hodně obtížný. Věřte mi, dost jako to bude dneska špatný. Své pokud se bude veliko líbit, chtěli byste pokračování, protože tady je 5 stageů a já si myslím, že všechny na 100% dneska nedáme, tak určitě dejte like a když tady bude prostě 800 likeů, tak na 100% by to bylo parádní. A nicméně jdem se do toho lidi vrhnout, máme tady první stage, takže jdem se sem vrhnout a už si můžete všimnout, krásně nám tady jezdí bloky. Takže můžeme krásně přes ně přeskakovat a doufat v to, že se dostaneme přes ně prostě někam dál. Jako co na jednu stranu, super, počkej, checkpoint unlocked, ale jestli jsem chcípnul, zajímavý. Jakože vypadá to fakt hodně hustě, jak prostě ty bloky se automaticky prostě spavnujou a podobně, prostě vypadá to fakt skvěle. Nicméně pojďme se do toho vrhnout dál, pojďme skákat dál. Skvělý, já jako bych byl rád, jako kdybych mohl se dostat někam dál, že jo, přece jenom. Ale zatím jako v pohodě, hele, nesmím být tak chaotický. Musím si dávat vždycky prostě jako ten větší jako odstup asi, no. Nějaký ten pozor si musíme dávat. Kámo, já vždycky to přeskočím, jak dnem je naprostej. Jebe, úplně, ten level už mi začíná teďko jenom hned na začátku úplně totálně štvát, že vždycky to přeskočím, jak dnem je. Počkej si, proč skáču se momentálně, můžete mi to vysvětlit. Kámo, co se stalo, sakra? Okay, hele. Tak pojď, teď to můžeš krásně přeskočit. Teď by to možná šlo, kámo, možná se i na ten checkpoint dostanu. Ne, ne, počkej, musím ten checkpoint. Ne, odemknul se? Odemknul se, kámo. Dobře, tak jestli se teda bochcat takhle, že vlastně na konci stačí skočit dolů a má tam prostě doběhnout, tak to je celkem jako easy. Ale nevadí, samozřejmě tam si potom ty checkpointy můžu i to zavřít, takže třeba jako to potom zkusíme i bez těch checkpointů. Ale já to zatím teda radši zkoušet nebudu, protože znáte mě, já a parkour lidi to prostě nejde do sebe, takže bez checkpointů. To prostě reálně u mě zatím asi nepůjde. Takže zatím jsem teda fakt jako rád, že se dostávám aspoň takhle sem. Kámo, já už jsem byl tak blízko, už jsem byl fakt blízko konci, ale bohužel zatím stále nic. Takže jo, počkej, teď to musí zase udělat nějak jinak. Fajn, fajn, musíme se rozeběhnout a nějak to pořádně tady projet. Hej, kámo, pojď, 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 jsme tam. Kámo, já jsem dal první stage. Normálně čumím. Já jsem jí dal, tak to je fakt úžasný. Nečekal bych, že dala první stage. Dobře, hele. Máme tady teda druhá stage, která se jmenuje Horror, jo. A to je teda Unfinished. Takže pojďme si to. Ne, nebudu si dělat těžší. Nebudu si to dělat těžší. Nebudu dávat další ty vypínat ty checkpointy. Fakt jako to těžší dělat nebudem. Jdem se o to vrhnout. Teď si už můžete všimnout, že teda se nám dokonce i tady nějak jako problikávají ty bloky, což je docela jako hustý. To má zírám, ale kámo, ne. Tak to bude hodně špatný. To bude hodně špatný. Prostě jak tady máte takhle ty bloky jako objeden, tak to je docela jako dost těžký, teda jako pro mě, teda musím se přiznat. To už jako docela jako, kámo, kámo, co se děje, co? Pěkně, nečekal bych, že to dám takhle, a můžete mi sakra vysvětlit, co je sakra tohle, tak jako mám najít prostě díru v tom a projít to takhle. Kámo, já můžu procházet i těma blokama, tak jako co to sakra je, že můžu procházet blokama, hej, to je docela jako zajímavé. Dobře, skvělý, děura zase, takže musíme najít vždycky tu správnou děuru a dostat se prostě přes to, no, jako toho to bude hodně ještě chaotický, jak sviň, já prostě třeba jako vůbec nevím, kudy bych měl procházet, protože je to fakt jako chaotický. A vůbec reálně nevím, jako, jak se teďko dostávám dál, to jako fakt nevím. To fakt jako nechápu. Prostě jak přes ty bloky procházím, co se děje, hej? Co se fakt děje? Prosím, dělej, dostaň se dál, dostaň se... Ne! Kámo, to je hodně těžký level. Jako už jen z toho důvodu, že to je chaotický jako pro moje oči a podobně. Zírám, prostě jednoduše, hele. Dobrý, dostan se tudy. OK, zatím v pohodě. Zatím ne, už jsem tam skoro byl, kámo. Ale dobrý, checkpoint mám, prostě jsem to proběhnul, lidi, omlouvám se, pokud vám to vadilo. Ale to bylo fakt chaotický. V tom se fakt jsem se jako nevyznal. V tom by se prase ani nevyznalo. Nebo je toto video spíš jenom o jednom velkým bochcávání? Trošičku mi to tak zatím momentálně přijde, že dělíte tu hru většinou spíš jenom bochcávání. Vám ty kráso, proč jsem tady vyskočil? Jo, pozor, nemůžete vyskočit takhle tady, že jo, tak to je ochcávka taky pěkná. OK, no, tak to se mi moc nelíbí, ale dobře, hele, tak pojďme to tady teda.
Kámo, jak to, že tam furt nemůžu vyskočit? To si dělá jak ze mě srandu, ne? Počkej, hele, tak počkej, dej shift, tak. Stále nemůžeš skákat, jo. Tak to, jako bych chtěl říct, že to mám teda jako probíhat, jo. Dobře, tak jestli to mám probíhat, tak to budu muset asi probíhat, protože nic jiného mě teda jako mutáčko v tu chvíli nenapadá, že já ani to probíhání nedávám, kámo. Já ani to probíhání nedávám. Počkej, pojď, pohodě. Zatím jsme v cajku. Moc jsme se teda jako podle mě nikam jako zatím daleko nedostali. Bože, jako tady to bude hodně zajímavý. Já tam nemůžu skákat vůbec, jo. Já jsem se na to teďko koukal, já jsem zkoušel jsem dávat space a nefunguje to. Takže já nemůžu tady normálně prostě skákat. Já to nemůžu obskakovat. Já to prostě musím fakt normálně reálně proběhnout. A tady to si to prostě ochcat nějak nedá, takže to je docela dost na prd. Mám to! Oh, dobrý, stage 2 beaten, skvělý, takže stage 2 máme. Stage 3, Fantastic Magic. Potěš pán Bůh, docela se jako těším, no, ale jako spíš se teda reálně i bojím. Takže Fantastic Magic, tady máme tady nějaký magický schody, jo. Chceš mi říct, že já budu tady má skákat po schodech nahoru, dolů a podobně, no, tak to je jako teda wow. Potěš pán Bůh, tohle jako nebude moc dobrý. Hele, ne, skvělý, hned první skok a podělám ho celý, ty krásou. Úžasný, hele, pojď, ne. Kámo, jak mám toto skákat? No to bude fakt jako hodně špatný. Tohle bude hodně špatný, kámo. Já ani nemůžu vyskočit na ten blok, protože ten blok tam v podstatě reálně ani není. Protože já ním prolezu. Co to sakra je? Ještě k tomu, jak se to hejbe, takže se to hejbe pod mýma nohama a já vlastně na to nemůžu ani v podstatě vyskočit, mě tak má reálně přijde. To si děláš ze mě srandu. Jak tohle mám dát? Kámo, toto je asi jako nejvíc nejtěžší momentálně level, protože jako nevím, co k tomu mám jako reálně říct. A omlouvám se, možná za chvilku jako vybouchnu a řeknu, že prostě ne, kámo, já to radši dole jako proběhnout, protože to prostě reálně nejde. Kámo, jak chceš tenhle ten level dát normálně? Jako chápu, že tady jako asi na to nesmím jako spěchat, jo. Já jsem prostě strašně jako v tom uspěchanej, já jak to říct, prostě já jako nejradši bych tady prostě to dělal hrozně rychle, abych jako prostě se tam nejdřív, co nejdřív dostal prostě nahoru, jo. Ale to prostě jako, já nevím, já jsem hrozně asi uspěchanej. Když tak napište mi lidi do komentářů, co si o tom teda myslíte, jestli se to dá prostě dát nebo ne, nebo jestli já jsem jenom hrozně takhle fakt jako uspěchanej, nebo jako v čem je vlastně problém, protože já si fakt myslím, že to je jenom tím, že já jsem uspěchanej. Zatím jako v pohodě zatím, jo, zatím jako už jsem byl, kámo, třeba v polovině a prostě vůbec nic, jo. Kámo, ne, já na to prostě kašlu, jako omlouvám se pro ty z vás, který vám to prostě vadit, ale jo, on mi to tam ani nepustí. Já jsem si myslel, že doma budu moc proběhnout a ono prdlajs. Já to ani neproběhnu, kámo, já se ani na ten konec nedostanu prostě dneska. Vidíte, dobře, já prolezu blokem, co to, jak to mám kámo dávat? Prostě, pojď to prostě proběhnout, checkpoint, nazdar, prostě, ten level prostě nesnáším. Nesnáším ten level. Co je sakra tohleto, jak to mám sakra obskakovat? Proč mi ten parkour přijde, že zatím jako mu dá ještě těžší než ten, co byl předtím? Tohle je fakt špatný. Prostě tohoto ne. Tohle nemůžem. Když tak lidi můžete zároveň počítat, kolikrát jsem dneska řekl kámo, protože já už jsem úplně z toho totálně vydegenerovaný, úplně totálně. Kámo, no takhle. Dobře, jestli to mám teda takhle obskakovat, tak to teda prostě budu nebudu to obskakovat, skvělý. Dobře, já se budu snažit to teda obskakovat. Prosím, obskakuj to, dobrý. Stále jsme v cajku, hele, to má obskakuju ze zhora, tak easy, máme to. Tentokrát můžu říct, že jsem to nějak nevochcal, prostě jsem to obskákal, je to v pohodě. A teď máme teda další nějaký parkour, ok. Toto bude hodně zajímavé, protože tohle jsou docela jako dost bloky od sebe, takže tohle bude docela obtížnější, ale není to zas tak hrozný. Ten začátek byl fakt jako šílený, to prostě nešlo dělat vůbec z toho důvodu, že prostě jste tam jako skákali nahoru dolů a furt jste procházeli blokama. To mě fakt jako na to nervy jsem neměl. Nicméně, máme tady další stage, máme tady stage 4 medieval. Jdem na to, pojďme se o to vrhnout. Ježma, co to tady je, kámo? Chceš mi vážně říct, že tady doma ještě po mně půjdou jako prostě šípy? To mi jako ani neříkej, kámo. Fakt jako ne, kámo. A já už to opět vidím, že já to za chviličku obehču tím, že já budu skákat potom hnědem nahoře, ty krázo. Protože to bude asi jediná možnost, že já se tam možná ani nahoru na to nedostanu. Takže já to nevochču. No to je fakt skvělý, já to nemůžu ani obechcávat, to je strašný. Když možná, když zmáčkneme. Ne, nezmáčknu ten lever. Já jsem ho chtěl zmáčknout z toho důvodu, aby to po mně už přestalo střílet, ale ono to je automatický přes nějaký redstone command. A bohužel to teda nejde dát, no. Tak to je docela jako takový špatný. Ale vidíte to? Ne, škoda. Už se začínám v tomhle tom trošičku orientovat, jak bych to měl asi skákat. Takže pokud se mi to teďko bude teda dařit, tak by to možná jako vycházelo. Vždycky většinou bych měl jako na té určité straně asi skočit jako dvakrát. To by mělo jako fungovat, kámo. No tak, ne, teď mě to zase trefilo. Prosím, řekni mi, že tohoto teďko už by mělo fungovat. Hele, takhle, takhle, takhle.
Ne, trvání smysl, kámo. Mi neříkej, že se prostě nedostaneme na ten první podělaný checkpoint. Já se fakt ani nedostanu, protože ty bloky jsou prostě tak blbě rozpoložený, že já vždycky prostě propadnu tou dňourou, že jo. Hele, tak takhle, takhle, okej. Okay. Dobře, nebudu tolik krašovat, jo. I když teda rašuju stejně, ale prostě nebudu lidi tolik krašovat, jo. Prosím. Hele, takhle, takhle, skvělé. Vám mně přijde, že když se jenom dotknete těch spajků, tak vás to vyhodí zpátky na ten checkpoint. Jo, vidíte to sami, že vždycky jenom někdy jako vás to vlastně odhodí na ten checkpoint, když vlastně jste tam dole. Protože nějak mi přijde, jako kdybych dole mohl být prostě do nekonečna občas, jako no. Vlastně tím se to dá vlastně obechcávat, že byste to prostě mohli proběhnout. Ale to je ten level, nevím proč, prostě já proběhávat nechci. Já to chci prostě reálně obskákat lidi. Víte to? Víte to? Oh, checkpoint! Yes! Prostě když si řeknete, že to dáte, tak to prostě dáte. A je to easy. Tak jo, hele, pohoda, tady ty bloky teda, no tohoto už pohoda moc nebude. Ty kráso, hele, tak teď to budeme muset teda obeskákávat, bo já neumím ani mluvit. Docela ještě složitěji, ty kráso, tohoto bude ještě vtipný. Ne, tohoto se mi už teďko jako reálně vůbec nelí... Ne, prosím, řekni mi, že ty bloky jsou prostě fakt úplně totálně retardovaně rozestoupený. Prostě já nechápu, kdo tohoto sakra rozestavoval, ale já bych to takhle neudělal teda. Řekni mi, že tentokrát by to mohl... Ne. Tentokrát by to fakt mohlo už, prosím, prosím, jít, no, bohajzlu, jako, fakt už to, tohoto už je fakt divný, tohoto už je fakt divný, prosím, prosím, kámo, nesmím to fakt tak rašovat, já to furt strašně rašu, proč já jsem takovej strašně urychlený, to nemělo nic znamenat, jako, prostě nejvíce dostanu do poloviny, nejvíce prostě dostanu do poloviny a pak už jsem úplně totálně v hajzlu, ale jako, no to co jako následuje potom, tak jako toho se trošičku bojím, jako co tam teďko jako vidím, co je tamhle úplně totálně jako vzadu, tak to se mi fakt jako nelíbí. Vypadá to, že tam se evidentně budeme zase obskakovat nějaký určitý bloky a to se mi jako fakt vůbec nelíbí. Prosím, kámo, hele, pojď. A já teda nechci říkat, já když fakt jako skočím na ten blok určitý, tak on nejede se mnou, ale on prostě jede sám si. A já prostě s ním nejedu. Tak to je nejvíc na prd prostě tohleto. Jo, vidíte to? Vy se nemůžete v podstatě ani zastavit na chviličku. Vy prostě furt neustále musíte tady skákat jak dementi, protože ten blok s váma nejede. Ten blok vám prostě ujíždí pod nohama. To je fakt jako skvělý, jako to prostě jako chcete vědět, jako když prostě máte skákat nějaký parkour, že vlastně ten blok vlastně s tebou vůbec nejede. To je prostě úžasný, no. To je fakt paráda. Ale pozor, ne. Nedám to, kámo, prostě ne. Ani to nedám do toho checkpointu, boha, to už je ne. Tohle to už ne, hele. Prostě, kámo, teď se mi zasekla myš. Kašlu na to lidi, prostě si ten checkpoint tam dám, protože už toho prostě jako nemá smysl. Dostal jsem se minimálně do 3/4 a prostě jsem zase spadl, takže kašlu na to, prostě jsem to už jen doběh. Sorry, je to těžký jak sviň, nedávám to, reálně to řeknu prostě, nedávám to. Ale okej, tohoto vypadá ještě daleko víc těžší, ty kráso, tohoto mi připomíná ten první level, kde jsme tam museli teda furt neustále obskakovat nějaký věci tamhle jako u toho medievalu, ale tohoto bude ještě obtížnější než předtím, protože ty skákat po těch blokách, no tak to ne, kámo. To přece po mně nemůžete chtít, hlavně kam ten, třeba ten end, že by se mi jako tady mi to hodilo na ten checkpoint, jako trošku jako to nefunguje, mně přijde, no hele, já na to kašlu prostě, ten level aspoň doděláme těl tím stylem, že prostě, tak nedodělám, chtěl jsem to dodělat aspoň takhle, no tak mě to prostě evidentně asi nutíš, tam budu muset takhle nějak doskákávat, nebo já nevím, to je tak nejvíc na prd, kámo, já nemůžu ani skákat tam, to, ježišmarja, ne, kašlu na to prostě, rychle doskákej to tam, skákej to, ne, ani na ten checkpoint se nedostanu už. Lidi, ne, sorry, já to ten level kašlu, protože to vůbec nejde tam na konci. Jak to sakra chcete obskakovat, když tam furt neustále ty bloky lezou úplně divně, anebo tím blokem prostě proskočíte, to prostě nejde. Takže si místo toho dáme spíš tady další level, ten futuristic, prostě chápem se. A to je takovýhle futuristický level, že jste jako ve vesmíru. Tak to jako vypadá celkem cool, ale nechci říkat, mám takový spíš dojem, že tohoto taky nedám, protože kámo, můžu skákat na ty bloky. Nebo ne, já teďko reálně nevím, abych se přiznal. Počkej, dost mě to zajímá. Podle mě asi na ty bloky budu moc. Jo, můžu na ně skákat. Takže tu mám takhle jako obskakovat, jo. Zajímavý. Hele, čužte na to prostě, jo. To je celkem v tom případě úplně takový jako jednoduchý. Dobrý, checkpoint máme, takže já jsem spokojený. Co tady máme dále? Tady máme, no, zase skákání ve vzduchu, ty kráso, no to je úžasný. Ale aspoň to nejde teda skákání prostě hned úplně totálně nad tím, protože to mě vždycky úplně totálně ubíjelo, protože to skoro vůbec mě přišlo, že neš
šlo, kámo, hele, teďko nechceš mi říct, kámo, že ten level bude jeden z nejlehčích, co může být. Přičemž je to level 5, co? Jako zatím mi to teda jako tak přijde, jako co si budem, ale no možná to finále to už bude takový, to už bude hodně těžký, jak to teda na to vidím, no. Zatím to teda mi to tak momentálně teďko přijde, no. Hele, no, skvělý, ještě ten blok samozřejmě se mnou nejde, jako vždycky, že jo. Klasika, to je úžasný, jako vždycky. Čekej, tady tudy, ok, pohodka, ne, tak pohodka moc ne. Kámo, mě už úplně totálně i rezonuje v uších, tady ten zvuk toho failu, jo. To už úplně totálně rezonuje v uších, že jo, prostě úplně, kámo, furt neustále ten fail podělaný. To je prostě jako úžasný, to je fakt jako skvělý, jako velmi, velmi mě to naplňuje, to, že mi bude neustále jako někdo říká, že jsem to nedal. Ještě díky bohu za to, že tady nemáme jako něco, že co ve stylu jako, že haha, fail, něco takového, no to bych se asi tady jako podělal. Ale jako nic mi říká, teda ten level, teda, abych se přiznal, vůbec nevím, jak mám dát. Nevím, jak to mám obskakovat, protože vždycky tam, kam já skočím, tak tam vždycky ten blok vůbec není, jo. To jako fakt jako totálně nechápu. Hele, ne lidi, kašlu na to, já už mám dneska dost. Tohle to je moving parkour, ještě tady zároveň lidi ještě Infinity mod, na který úplně totálně kašlu, high score, ne, kámo, nechci. Doufám, že vám jako líbilo, pokud máte like a uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování. Ale tentokrát ne z tohohle, z nějakého třeba jinýho, no chápem se. Uvidíme se příště a zatím, čus.